Akcesorií podaný příchozímu na uvítanou je překrásná tradice nejen u slovanských národů. Je to srdce na dlaně stejně jako písnička zaspívaná z upřímné duše, ať už je odkudkoliv. Každý z nás může zpívat jinou píseň, může zpívat jinak, ale přesto všechny melodie vyznívají nějak podobně, dokud jsou zpívány dobrými lidmi a dobrým lidem. Dobrý večer.